Ale tam se mi to pěkně píti, že zvedalo, no, já jsem tam minule zajel a taky... Málem jsem se posral u toho. Taky tam stál Míša, no. A jak to, že to není na to, na videu? No, protože jsme byli jenom s Martinem a nikdo to netočil. Ty bo, vy tady dáváte tím, dobra. No to je pač. Bych asi nejet. Hele to, a já mu tam přidám trošku. Tak. Ať mu to dobře jede. Jo. Když podotočí pořádně kole, tak bude dobrá smaženice. No. Já už mám čas na sobě, tak je to dobrý. Neboj se, já jsem se taky skoro nebál, on tam spadne, on tam sjede jako. Doprava! Do mě! Ty vole, opatrně. Dobrej. Míša a jeho bahení koupala. Tak jdem tahat, ne? Tak to právě musíme nahrát, to nestává. A je tam. Chycenej jak... jak v žabě. Chceš pomoct nebo máme nahrávat? A bude hůř! Tak? Asi jo, no. Já bych ti pomohl. Pravou. Takové částečné. Proč tam taková díra? Tam táhnou Míšo?